Vysloně do ruky. Dopravě. Já jsem levák. A tímto definitivně se stávám nelžadý starostou Ještěpánu na rok 2013. Děkuji vám. Má pevnou oporu v té jedinosti. Děkuji ti, nebude nic dělat. Takže čulejky můžeš nalévat tady přes jedinskému stavu. Děkuji moc. Aby se můžu tam všem nalévat. Můžu to tam. Tak. Takže, stalo se, a je to veliký paradox, že v letošním roce, pokud se něco nezměnilo v poslední půl hodině, je tam Laďa slabá, nezměnilo se nic? Dobré. Takže ku podivu nebude přijat žádný nový člen, neboť z kandidátů, co byli navrženi v loňském roce, se ani jeden nedostal. Ty. Možná se špatné. Je špatné. Ne, pozor. Mladý Kurečka je tady. Já mladý Kurečka je tady. Přeslavák, Podlužák. No, tak to je vše. Zapiš to tam. Tato trapná záležitost se stává u nás pouze jednou za 20 let. Za 30. Za 30, no. Takže, moment, takže Laďo, vypiš 351. Pojď, nesedaj, tu jdeš tam. 351. Jsi starosta, ale jdu šprt. Jméno. Takže počkáme, jak Matěj Kurečka. Nejmladší primář, na podluží. Tak pojď mezi tím se představit. Dajte mu čestek. Pojď tady. Dobrý večer, já se jmenuji Matěj Kurečka. Národopisem se zabývám prakticky od malička, kde mě vedl můj táta. Na housle hraju od 5 let. A už v té době jsem poslouchal spoustu muzikantů a zpěváků na magnetofonových pásích, kde jsem mohl slyšet nepřeberné množství stylů, které každého z nich charakterizovaly a z velké části pomohly mi vytvořit i svůj vlastní. A jsem rád, že tady mám příležitost s nimi dneska si zaspívat a zahrát. Je tu pan Kučner Biravčík, ano, je tu pan Biravčík. Jakou piješ? Je mladý, ještě moc nepije. Ani máme průh, já jsem se na městském úřadě platí 500. On mě zmátl, on mě řekl, že je kandidát. To je tenhle ten, vidíš? Aha. On mě zmátl. To nevá, děkujeme. Takže vítaj. A ještě si to nepodepsal tady. Já nevím, kdo to teď podepisuje všecko. Takže teď, pokud máte nějaké dotazy, ale velice stručně, vyneme baby, vyneme chlas, to je jasné. Jaroš, co máš za problém? Ale musíš jít sem. Ale ještě není diskuze. Tak já tady postojím. Ne, diskuze není. To jsou jenom ty kandidáty. Diskuze nebude až na konec. Jo? Vy si sednu, to bude...